Ahoj, jmenuji se Karol Zima a chtěl bych vám představit tuhle super kameru do auta, která se jmenuje Truecam A4. Díky téhle autokameře máte vždycky důkaz v případě nehody, nebo si můžete natočit silniční piráty, kteří vás ohrožují, slepí couvače nebo vandaly, kteří se motají kolem vašeho zaparkovaného auta. Případně si můžete natočit krásnou slečnu, která jde kolem vašeho automobilu, nebo vaše sportovní aktivity. A to vše v nejvyšší Full HD kvalitě, za jakýhokoliv počasí. Ve dne, v noci, ať je jaro, nebo zima. Zima? Jaký zima zase? Já jsem Zima. Karel Zima.